Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů, tentokrát na téma vlastnosti některých mimozemšťanů. Emery říká: když jsem pracoval v utajených projektech a prováděl pitvy v podzemních laboratořích a zpracovával neznámé a mimozemské tkáně, narazil jsem na jeden problém. Stalo se to už 30 let před mým nástupem, kdy jeden doktor pracoval na jedné paži a když ji uložil do zásobníku a po 4 dnech se pro ní vrátil, byla z ní lepkavá hmota, gel, želé, zkrátka se rozpadla. Pravidelně k tomu procesu docházelo u interdimenzionálních mimozemců, schopných měnit podobu a kteří byli mnohem vyspělejší než běžní mimozemci. Oni mají za sebou více než 100 milionů let evoluce. Vše pod nimi jsou bez urážky jen normální mimozemci. Mají v sobě nějaký mechanismus, který nedovoluje nižším formám, aby získávali jejich DNA a pak ji použili k něčemu zlému. Je to jako když bílé krvinky bojují s víry. Ve své DNA a genetické frekvenci mají v tomto duchu zakódovaný nějaký program. Kdybych se pokoušel tuto bytost operovat nebo pitvat a byl dokonce celý ve skafandru, stejně by se celá přeměnila na gel. Na vině je, že se moje frekvence neshoduje s její. I když bude tato bytost mrtvá, pořád bude mít svoji určitou frekvenci. Tyto bytosti si ji udrží 30 dní až 1 rok po jejich fyzickém zániku. Jejich DNA v podstatě vydává frekvenci udržující molekuly pohromadě přes energetický otisk a morfologické pole. Proto bylo u nás plno lékařů naočkováno malou dávkou mimozemské DNA, protože na práci na takové bytosti musíte mít alespoň malé množství jejich frekvence. Účinkovalo to po dobu 8 až 24 hodin. Kdybych neměl to očkování a dotknul se toho těla, zničilo by se během 8 hodin a přeměnilo by se v gelovitou hmotu. Tento typ mimozemců používá určité médium, které drží pohromadě jejich energetické pole. Používají ho jako základní materiál pro své tělo a ovládají ho svým vědomím. My vidíme jednu jeho podobu, ale oni mohou mít až 3. Ostatní 2 blokuje. Představme si například bytost na plavidle u Saturnu a přitom se může manifestovat fyzicky i zde na Zemi. Bude mít pevnou formu a bude schopen tu energii kontinuálně udržet. Pořád to bude jen jedna bytost. Toto očkování dovolovalo odebírat vzorky tkáně z té bytosti a umožňovalo na ní provádět jakýkoliv úkon bez poničení těla. Tento úkon je v projektech nazván jako poznačení. A nás, kteří jsme s těmito mimozemci pracovali, označili jejich genetickým materiálem, abychom s nimi mohli pracovat. Někteří lékaři na základně kvůli tomu spustili velký povyk a v průběhu mého pobytu na základně se s očkováním přestalo. Přešlo se na viskozní gel, který vám dali zezadu na hlavu, než jste se oblékli do pracovního oděvu. Gel obsahoval dostatek genetického materiálu, aby vaši kůži prostoupil do vašeho těla. Alternativou bylo vytvoření pracovního prostředí o stejné frekvenci, jakou nesla ta bytost. Příslušná bioneurální frekvence totiž vytváří pole a pokud se v něm to tělo nachází, tak se nerozpustí. Už dříve řešili tento problém.
už ve 40., 50. a 60. letech pracovali s havarovanými mimozemci a když je umístili do alkoholu či formaldehydu, tak se rozpustili, zejména programovatelné životní formy, které nejsou biologického původu. Pak začali na uchování bytostí používat speciálně upravovanou destilovanou vodu a také je často zmražovali. I já jsem někdy dostával k pitvě těla ještě částečně zmražená. I mě tehdy píchali mimozemskou DNA. Dnes mi to připadá přímo děsivé, ale tehdy jsem to s ostatními doktory zlehčoval a žertovali jsme, že nás to svinstvo jednou zabije. Tehdy jsem byl velmi mladý a připadal jsem si, že jsem neprůstřelný. Všechno jsem věděl a nikdo mi nemohl nic říct. Umožňoval jsem jim, aby mi dávali do těla mimozemský genetický materiál a nepřipadalo mi to vůbec divné, protože jsem si říkal, páni, oni mě zbožňují, jsem jeden z nejlepších pracovníků. Samozřejmě nebudou dělat nic, co by mě ublížilo nebo zabilo. Tak nějak jsem tehdy uvažoval. Dnes by byla situace úplně jiná. Tak jsem se dostal k práci s mimozemci, protože jsem tehdy neměl žádné zábrany. Dělal jsem rád všechno, co by mě v těch projektech mohlo posunout. Kdybych to odmítal, tak by mě zřejmě propustili. Škodlivé účinky této vakcíny prý trvaly jen do 7 dnů, to nám řekli. Někdy jsem ve tmě viditelně světelkoval až na vzdálenost 8 cm, ale nikdy mi nebylo výrazně zlé. Nebolela mě ani hlava, ani žaludek. Když se ale člověk přidá k armádě, musí stát frontu na nějakých 15 injekcí, Bůh ví čeho. V těchto utajovaných programech prostě musíš být očkovaný proti řadě nejrůznějších hrozeb. Až později se ozval můj neurologický systém. Skrze obchodování s mnoha mimozemskými civilizacemi neustále získáváme genetický materiál z celého vesmíru. Díky těmto mimozemským biologickým vzorkům došlo k obrovským objevům ve velké farmacii. Při kopírování buněk i celých lidí používají některé genetické materiály získané prostřednictvím pitev mimozemců. Farmacie z těchto projektů neskutečně profituje. Korporace nechávají objevené proteiny a genetické materiály patentovat a pak je za horentní sumy prodávají farmacii. Na běžných lidech se často skrytě testuje pozemská nelidská DNA i mimozemská DNA. Četl jsem o tom a proběhla řada briefingů, kde se například hovořilo o hormonech. Různými doplňky a prášky se pokoušejí mužům snížit hladinu testosteronu a zvýšit estrogen. Ženám zase přidávají dávky estrogenu a odstraňují jejich testosteron. To vše způsobuje nerovnováhu a rozhazuje to celý hormonální systém. To paradoxně trochu souvisí s tím, proč lidé připadají mimozemcům tak fascinující. Prý patříme mezi nejvíce přizpůsobivé tvory v celém vesmíru. Otravují nás, sypou na nás jedovaté látky, vrhají na nás UV záření, hází po nás elektromagnetickými vlnami, ale v průběhu několika set let se přizpůsobíme, jsme něco jako šváby ve vesmíru a nejde nás zabít. Chemismus našeho těla prý umožňuje velmi snadnou manipulaci s námi, mnohem jednodušší než u spousty jiných mimozemských skupin. V průběhu věků někteří mimozemci přehnali zásahy do svého genomu při vylepšování sebe samých a nyní se snaží zvrátit negativní a degenerativní tendence u svého druhu. Proto se angažují v galaktickém obchodě s genetickým materiálem a snaží se napravit chyby, kterých se dopustili. Z jejich pohledu jsme superhrdinové vesmíru a z pohledu našeho těmi hrdiny jsou zase oni.
V minulosti nám bylo vnuknuto zhoubné přesvědčení, že Země nepodporuje život, že musíme jen pořád bojovat o přežití a že musíme syntetizovat a uměle vytvářet to, co nám příroda neposkytuje. Ale ve skutečnosti nás Země a vesmír stále podporují a dávají nám vše. Sprchují nás kódovanou energií, abychom zde mohli žít. Celý vesmír je vlastně jedna rodina.